třeba na začátku tréninku si dám nějakou jako něco na energii a potom to si nechám ulevit a třeba až hodinu po tréninku si dám nějaký jídlo. Někdy si dám jablko, někdy si dám zase nějakou tu čokoládovou tyčku. Střídám to, tak aby jsem měl dobrou stravu. No a většinou v přestávkách zápasu jen, když jdem do kabiny, dělá se let, tak tam si dám třeba banán nebo nějakou tu sušenku. A doma jim před tréninkem si dám vždycky nějakou mám svačinu a pak po tréninku. Někdy před zápasem moc nejím, dám si třeba jenom sušenku nebo to a po zápase si dám většinou cokoliv jakoby. Před zápasem jim něco jako jogurt a takhle. A po zápase třeba nějaký maso, něco takového. No tak třeba před tréninkem bych si dal teda špagety, nějak trochu, malou porci, ale smažák bych si asi nedal. Ráda mám za jídlo třeba nějaký těstoviny s něčím a nemám ráda smaženou rybu. Já nejím třeba řízky a takovýhle různý smažený věci.